auta. Zablokoval. Ty kam jde tazy? Ty pane neblázni! To nebylo v duchu fair play teda? Bylo. Bylo bez pořádku. Jo. A to tam jo. Hoči, tady vidíte, jak se vyhrává závod, jo? Formule číslo 5. Hezky, to je bitva. Tak to bylo dobrý mazec. S kým se tam bijou? No Freud, tím. Jo, Freud, aha. A ta si tady v pohodě jede, jo, chápeš, jak se na první pozici. Aha. To musí skončit blbě tohle, dívej se. Ty to říká! Musí dát ještě do huby, ty vole, jak se musí dát. Pak to vůbec nejede, jo. Když se to rozjede, no, tak počkej, až budeš na té silnější, ty jo. Když to šlapne, že jedeš hned, jako. Jo, tam je něco ještě. Jako viděl jsem, jo, nevím, jestli tam je dráž. No, tady, tady na tý dráze mokrý, ty jo, se tak mohli za to. To nevadí. No to nevadí. Boj o druhou a třetí pozici? Ne, oni jsou okolo. Oni jsou okolo? Ne. Myslím, že jaký ne. Tazi je první, dívej se. Tazi je první. Tak, dám, tady je první místo, já vím, v pohodě. My jsme druzí, ale popěj až předposlední. Jo? Aha. To musí být rychlé střídání, protože nás furt předjede.